man. It's telling me that it's slicing up the geometry. Nebo koho hledáme, Hulibaxe nebo Démona? Hulibaxe. No Démona. No či tohto. Buchtu. Ah, Bax není na oku. So it comes in spools of filament. Kde seš, ty chulikána? It's going to heat that piece of material up and deposit it in the Vojne Buchto! Nástup! Co to je? Co to je za disciplínu? Já vás tady z téhle branže vyhodím! Okamžitě nástup, nebo nebudete půl dne čistit hajzly, já ti dám! Dělej! Jo, čekáme na tebe! Za 10 minut jsem tam, jo? To si děláš srandu! Bohužel ne, no. Ale už tady, už jsem na cestě. Vojne, buď to neserte mě! Jo? Dělej, včíl! Jo, já vyjedu. Za 10 minut jsem tam, jo? Jo. Tak jsi čau. Okay.